váženým hostem Škoda olympijské jízdy. Dnešním hostem. Dalším hostem. Dnešními hosty výjimečného dílu Škoda olympijských jízd jsou. A pak jeden, to je sice hezky bytný, ty. Počkej, já se podívám, jestli nemám to. Já si taky budu, počkej, no, uprav se. Barva vlasů. Hlavně ať nějaký má. No já nevím, jak ty to můžeš jít naproti, když pořád souváš. Poslouchejte. Otázka do režie pro všechny diváky, kterým by to zajímalo, jak se skloňuje správně Nymburk. Dobrý! Nedá se to popsat, promiňte můj výraz, ale to je adrenalin jako prase. Víťo, díky moc a máš neuvěřitelný sport. Všichni to vyzkoušejte. Moc se přemáháš, aby jsi byl příjemný. Ale už se nepřemáhám, tak už je taky 10 hodin jo, teďka v tuhletu chvíli, tak to už se pomalu probouzím. Takže jsme se rozmluvili, že to byl dobrý pokec a přece jenom Tomáš s Tomášem, to je jako... Dva Tomáše dohromady fungují dobře. Úplně za metrosexuála se teda nepovažuju, ale když jste mi zavolali, tak jsem běžel, koupil jsem si nový svetr. A prostě jsem se podíval a myslím, že mi to ladí docela, jako myslím, že jsem to vymyslel dobře, neřeknu značku teda. A dobře, řeknu, ahoj babi, pletla babička, ahoj, děkuju. Dobrý, ahoj! Pojď. Pojďte, my natáčíme. A paní věděla, vykonáče. A dostali jsme palec nahoru, ale živej palec nahoru. Žádný facebookový. Živej palec nahoru. Můžeš je ukázat do kamer, věnuj se kamerám, ano, jedna, druhá. Dorazil nejdřív náš prezident českého olympijského týmu Jiří Kejval. Tak my... Jirko, zdravíme tě. Jirko, ahoj, už ti můžu tykat od včera, takže ahoj. Ty projdeš prostě po chodbě stadionu krasobruslařského nebo ledního, tak že ty děcka se otočí a říkají, viděl jsi to? To byl Tomáš Werner. Děkuji. To tam prosím vás dejte, hlavně ať tohle tam je, o tom respektu, když jsi si vydobil. Ne, ale... Jsi vy na mě?